Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás na další z rady našich besed se zajímavými lidmi ze Zábřežska. Naším dnešním hostem je teprve 16-letý žák Zábřežského gymnázia Lubomír Grund. Luboši, já tě tady vítám. Dobrý den. Luboši, já bych řekl na začátek, že vlastně byla to tvoje záliba ve fyzice a matematice a přírodních vědách, která tě pomalinku polehonku přes různé olympiády a soutěže přivedla až na mezinárodní vlastně úroveň, kde se stal vlastně tím, který reprezentoval Českou republiku mezi zeměmi Evropské unie a reprezentoval jí ty a vlastně s tím svým tříčlenným týmem tak výborně, že jste se stali absolutními vítězi. To je úžasný úspěch. Mohl bys nám něco o té soutěži říct, aby jsme se dostali do obrazu? No, tak tato soutěž se v anglickém originále jmenuje European Union Science Olympiade, volně přeloženo Přírodovědná olympiáda Evropské unie. A je to soutěž pro týmy složené ze žáků mladších 17 let zemí Evropské unie. Každá země Evropské unie má možnost vyslat 2-3 člené týmy. A vlastně ta soutěž jako taková je, řekl bych, velice rozdílná na rozdíl od jiných oborových olympiád, které jsou převážně teoretické. Soutěží tam jednotlivci a soutěží se hlavně v teoretických znalostech, tato soutěž. Tady je to jinak vlastně, že? Ano, tady je to pro týmy, je to více oborů skloubených dohromady a vlastně je to spíše experimentální soutěž. Důraz byl kladen na experimentální a praktickou část vlastně těch věd, spíše než na teoretické znalosti. V tom to vidím velký rozdíl na rozdíl od jiných olympiád. Jinak tato olympiáda má teprve poměrně krátkou historii, byla založena před 8 lety Irčanem Michaelem Kotrem, a kde vlastně její popularita a prestiž stále stoupala, až vlastně letos, v roce 2010. Každý rok se tuto soutěž pořádá jiná země. První ročník pořádali Irčané, další ročníky byly v Holandsku, Německu, Španělsku, Kypru. A vlastně letos, v roce 2010, to bylo ve švédském Göteborgu, kde vlastně, které letošního ročníku se zúčastnilo 21 zemí Evropské unie, 42 týmů, po 3 lidech, to je 126 účastníků. Tak to už je velká soutěž tedy, no. Početná. Bylo to velká soutěž, ano. A Česká republika, nebo respektive váš tým, se stali absolutními vítězi. To je vlastně úžasný úspěch samozřejmě. Navíc jsem se dozvěděl, že ten druhý tým také z České republiky, že vlastně byli stříbrní, vy jste byli zlatí, oni byli stříbrní, takže určitě velký úspěch. A perlička pro naše diváky je, že vlastně loni Česká republika se stala taky vítězným týmem, že? Ano, přesně tak. Mě by zajímalo, jak ses vlastně konkrétně ty dostal mezi ty reprezentanty, jako jestli jsi prošel nějakým výběrem, nějakým sítem. A jak se to vůbec děje? No, tak tady u nás v České republice je taková skupina lidí, která vlastně se stará o organizaci z naší české strany každý rok této soutěže, nebo spíš každý rok, co se Česká republika účastní. A oni prochází výsledky našich oborových olympiád. Náš systém oborových olympiád v České republice je velice propracovaný, proto toho to můžou využít. Dívají se na výsledky hlavně krajských kol těchto olympiád. Na jejich výsledcích potom pozvou několik lidí, řádově kolem 15, do Prahy na týdenní soustředění, kde mimo jiné pozvali i mě. Došel mi e-mail, dopis přes naši učitelku matematiky. Takže na základě nějakých tvých dřívějších výsledků. A takhle vlastně jsme byli sezváni vlastně z celé republiky do Prahy, protože je to soutěž nejen fyzikální, ale vlastně jedná se o všechny přírodní vědy. Tak byli zde zástupci biologie, fyziky, chemie a vlastně těchto přírodních věd. Byli jsme sezváni do Prahy, kde jsme vlastně byli týden na přírodovědecké fakultě. Tam jsme psali různé srovnávací testy, měli jsme různé přednášky, hlavně jsme se trochu poznali. Ukázal nám tam spoustu zajímavých věcí na té fakultě. Měli tam elektronový mikroskop, fluorescenční mikroskop, kultury, buňky. Hodně zajímavých věcí jsme viděli. No a co je nejdůležitější, sepsali jsme ty srovnávací testy na základě výsledků. Potom tito lidé, jmenovitě pan Černý, proděkan Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze,
doktor Kříž z Univerzity Hradce Králové, který vlastně má pod palcem fyzikální olympiádu České republiky, potom za chemii pan profesor Ventura z Pardubické univerzity a vlastně paní inženýrka Ševcová z Národního institutu dětí a mládeže. Podívali se na tyto výsledky a vlastně na základě těchto výsledků se pokusili nebo sestavili co nejlepší trojčlenné týmy, které potom vlastně vycestovali do Švédska reprezentovat naši zemi. Jak tě tak poslouchám, tak to si to bylo opravdu husté. Takže tam se asi nedostane hned tak každý, kdo by třeba rád, ale jako prochází tím sítem vlastně několikrát, dá se říct. Ta soutěž samotná spočívala v čem letos? Říkal, že je to hodně praktické, že to ani tak teoretické. Tak letos vlastně samotná soutěž byla rozdělena na dva bloky po 4 hodinách. V té první části, vždycky tomu byl takový zábavný příběh, jakoby, v té první části byl příběh, že mimozemštění hledali vodu a přistali na zemi a teďka nevěděli, jak tady máme s vodou, tak byly vlastně různé experimenty o vodě. Takže například jsme měřili různé vlastnosti vody, viskozitu, povrchové napětí. Dále jsme měli dva vzorky. V jedné vodě bylo nějaké množství alkoholu, v druhém nebylo, tak jsme vlastně analyticky zjišťovali, kolik tam je alkoholu, jestli tam je a kde je. A takhle to bylo vlastně jakoby zaměřené na tu vodu. A vlastně ten druhý blok, zase po 4 hodinách, to byl zase jiný příběh. To jsme byli zase kriminalistická laboratoř. A vlastně byl příběh, že byl zavražděn pan Erik Landberg. Měli jsme různé údaje, viděli jsme, kdy s kým byl, co tam vypil. A o těch lidech, s kterými se setkal, nějaké informace a nějaké množství vzorků jsme měli. A vlastně na základě jsme dělali experimenty a na základě těchto údajů jsme měli zjistit, kdo byl vrahem. Tak třeba ve fyzice jsme tam měli takový vyřátý tuřín. Ono zajímavé bylo, že anglicky se tuřín řekne suet a my jsme byli ve Švédsku, takže to bylo takové zajímavé. Měli jsme tuřín, vrazili jsme teploměr, učili jsme teplotu, tím jsme potom měli jsme nějaké údaje ze zadání, jaká byla teplota v pokoji, kdy měl pan Landberg tělesnou teplotu po smrti a tím jsme spočali, kdy vlastně zemřel. Potom jsme zjistili, že byl otráven a měli jsme různé vzorky nápojů, kde jsme vlastně chemicky zjišťovali, jestli v něm je obsažen daný jed nebo není. A pak jsme také měli vlastně vzorky z oblečení podezřelých a měli jsme informace, kdo zjistil, kdo měl, když tam někdo měl slunečnicové pole, někdo pěstoval dýně. A to bylo spíš biologie, že pod mikroskopem identifikovali pilová zrna a zjišťovali jsme vlastně, kdo to mohl být. To bylo takové zajímavé. A nějak se to měřilo třeba i jako čas toho řešení, nebo? No vlastně na každý ten blok jsme měli právě 4 hodiny. Teď si nás pozvali do vlastně chemických laboratoří Göteborské univerzity. A tam vlastně si vzali své pláště, dostali jsme kalkulačky. Tušky jsme si mohli vzít, tak jenom kalkulačku, tam byla jedna na tým vždycky. A měli jsme vlastně jeden answer sheet, vlastně list odpovědí, kam jsme přisovali výsledky. A vlastně každý dostal jakoby zadání. No. Museli jsme dělat jako tým, protože ono, no to asi úplně nejtěžší na té soutěži bylo všechno zvládnout správně, ale vlastně v tom čase, že to jakoby nebyla pohodička, že počítáme, ale že fakt se muselo pracovat, aby to člověk stihnul, že musela být týmová spolupráce určitě, rozvrhnout si práci, rozdělit úkoly. Že například první den tam z fyziky bylo strašně moc a já bych to určitě sám za 4 hodiny nezvládl, tak jsme rozhodili experimenty, s experimenty mě pomohla bioložka a já jsem pak vlastně provedl fyzikální výpočet a takhle jsme to stihli.